Pan náměstek Pavla dostal od pana primátora za úkol, že má zavolat pana Tesarčíka. Já to říkám úplně přesně, jak to bylo. Pan Tesarčík se dostavil, kde jsme se po nějakých, řekněme, obstrukcích dohodli na tom, že zaplatím ne jenom 3 měsíce, zaplatím 3 měsíce dopředu a k 15. červnu se zaplatí ještě ty 2 měsíce prázdnin. To jsem si několikrát u Honzy jako ověřoval, jestli to je pravda. Honza s tím souhlasil a řekl, ať mi právníci připraví smlouvy. Já jsem řekl, že jsem ochoten peníze složit ne za to, za cenu rizika, že se smlouvy udělají později. Honza říkal, že ne, že mě zná, že jsem podvodník a já nevím, co ještě, že chce smlouvy. Tedy okamžitě jsem mailoval svým advokátům, kteří připravovali včera večer smlouvy. Já nevím, jestli to má Honza v mailu, já jsem ještě v mailu nebyl, ale závěrečná dohoda a pan náměstek Pavla to může potvrdit, je, že se uzavře smlouva na ty vlastně 3 měsíce se zaplatí, 15. června další 2 měsíce a sám Honza říkal, že chce mít první smlouvu. Tedy smlouva, já předpokládám, že dneska bude. Tohle je všechno a můžete si toto uvěřit jako pana primátora, tak u pana náměstka. To je doslova všechno, jak se odehrálo. A pro případ, že by, jak jste mi říkali, pan Tesarčík zase změnil názor, tak máme v pondělí zajištěnou základní školu, nebudu zatím říkat kterou, protože ono to je dost složité, ale pan primátor a pan náměstek říkal, že svolají mimořádnou radu, která by toto odsouhlasila. Taková je situace a já se nechci další věce rozvádět, které opravil ty budovy a tak dál. To nechme, to bych neřešil. A toto je to, s čím se včera s panem Hondou teda rozešli. To je tak asi vše. Takže já peníze mám připravené na kontě, v okamžiku, jak Honza podepíše a já podepíšu, má na kontě, já nevím, to je necelý půl milionu. Dohoda byla taková, že to večera budu mít návrh smluv a že ráno peníze budou na účtu. Ničemu takovému nedošlo. Moji právníci poslali návrh z naší strany, byl to velmi střícný návrh, jeho právníci se k tomu vůbec nevyjádřili. Takže to je vše, co k tomu mohu říct. Takže situace je pořád stejná, nemám v ruce nic a nevím ani nic do budoucna.